Masívne reklamy na zubnú hygienu, ktoré už 10 ročia ovplyvňujú naše návyky, prinášajú síce zisky výrobcom kozmetiky, ale zdá sa, že zdravé zuby celej populácii už menej. Ako je to vlastne so zubnými pastami a ich vplyvom na mikroflóru v ústnej dutine? Mojím hosťom je opäť Karel Hadek, znalec v oblasti biochémie a fytoterapie. Co pak se používá na hygienu? Zubní pasta, že jo? A málo kdo řekne hygienu. Každý používá zubní pastu na čištění zubů. No a ta ústní hygiena by měla být o tom, že si třeba, že se zbavíme povlaku, který máme v puse, že se zbavíme zbytku jídla. Je třeba zajímavá věc, abych doporučil lidem, kteří chtějí ušetřit za věc, která do pusy podle mě nepatří, a to zubní pasta zcela jednoznačně je. Ať si zkusej rozžvejkat jabko, 5 minut ho žvejkat, potom si s tím rozžvejkaným jabkem vyčistí zuby, vezmou dentální nit, vyčistí si mezi zubní prostory, řádně vypláhnou pusu, nepotřebují žádnou zubní pastu a mám za to je daleko adekvátnější čistící prostředek, fyziologický vhodný prostředek, nežli zubní pasta. No a pak mě napadlo, hele, děláš tady fůru olejových preparátů, co kdybys udělal zubní volej, že? No, tak jsem udělal zubní volej, protože v historii se používal volej na čištění zubu, tady bylo snad jedinou novinkou, že jsem tam začal přidávat eterický olej, který mají antimikrobiální účinky, no a vznikl tady excelentní fyziologický preparát, takže v podstatě zubní kartáček považuji za zbytečnost, zubní pasty považuji za trestnou činnost proti zdraví. Do dneška jsem nepochopil, proč se přidávají tenzidy do zubních past. To jsou ty věci, které tam dělají pěnu. Ty fungují na tom principu, že rozpouští tuky. Před chvilkou jsem měl mastný oběd, ale já teďka v puse žádný tuk nemám. Já nevím, proč se tam přidávají. Prostě někdo to zaved a ostatní se kloužou a v podstatě tenzidy čistěj, tak se to tam prostě přidává, že jo. Nemluvě o tom, že ty tenzidy, když se dostanou do organismu, mohou poškozovat cévní systém a nejenom mohou poškozovat, poškozují. Takže když si člověk řádně nevypláchne pusu, tak to políká a my se potom divíme, všude se píše, kolik je infarktů, kolik je cévních onemocnění. To je jeden z důsledků používání zubních past. I to je nebezpečný. My známe léky třeba, které se vstřebávají sliznicema. Pochopitelně, že i tenzidy se vstřebávají sliznicema. Že to nikoho nezajímá, to se tam prostě dává. Tím to končí a v podstatě proti ním mám absolutní výhrady. Jo? Nehledě na to, že likvidují i symbiotickou mikroflóru a u těch malých dětí zubní pasta jahůdka nebo něco podobného. Děti jsou zvyklí jíst jahodový kompot a vysvětlete děcku, který se naučí čistit zuby. Rodiče mu řeknou, vypláchni si pusinku, jak si vypláchne, no a ta jahůdka zubní pasta dobře chutná, taky spolkne. Pak se divěj, že 9letý děti už tady mají rozšířený cévky, že to má na ně důsledky. To je prostě zubní pastu považuji za zločin proti lidstvu, jinak se to nedá nazvat. Ta ústní hygiena je nezbytně nutná, ale mezi náma ve chvíli, když si položíme otázku, proč vzniká povlak v zube, tak je to z toho důvodu, že se tam množí patogenní mikroflora. Když se pám na zubní pasty, co obsahují, tak to je sbírka chemikálií, která v principu s ústní hygienou nemá nic společného. Spíše bych řekl, že to je dokonalá antihygiena.